Já mám dneska budu povídat o něčem trošku jako víc konkrétnější, než to tady udělal Aleš. Jenom pro představu. Kdo z vás napsal aspoň řádek třeba reaktu? A kdo z vás napsal aspoň řádek třeba CSS? Dobrý, takže budete znát vlastně všechny jazyky, jak tam jsou. To už vám asi dost stačí. Tak, co já budu představovat, je reprezentovat teď obrázkem. A je to taková vize spíš trošku. A já nechci, že se takhle utekli. Chci se na ty lidi, co čekají dole, by to asi ocenili. Ale je to spíš taková myšlenka, která třeba časem nebude tak šílená, jak bude z ní dneska. Já teď budu mluvit o tom, jak v Reactu pracovat se stylem. Protože, jak jsme říkali, tak React je vizuální část, React je ta vizuální vrstva a vizuální vrstva dost často potřebuje nějaký styly. Potřebuje nejenom, jakože tam budou ty semantické tagy, ideálně semantický třeba, ale bude tam i nějaký styl. A tady ta přednáška je o tom, jakým způsobem se dá těm komponentám předat jejich jako nějaká grafická, ta vizuální reprezentace v tom smyslu, jakým to dělá třeba CSS. No a protože budu potřebovat nějaký příklad, tak jsem si vybral nějaký známek, takže budu teď ukazovat to na Virgilově Eneidě, jenom protože mi nic nenapadlo. Tak, tady to je teda JSX, je to ta funkce render, která je součástí toho Reactu. A mám úplně základní věc, mám prostě div, který mám text, jo, je tam pohledný, mám a takový první stroj, všechno znáte. Ale já chci tady ty verše, já je budu chtít designovat, teď je to úplně jako absolutní představa, ale chci prostě, aby ty verše nějak vypadaly hezky. Kdyby tady ten kód tam byl, bez toho return, render a těch složených závorek, tak to děláte normálně CSSkem. CSSkem prostě všichni, když jsem se zvedli ruce, všichni to umíte. Můžete to dělat přes třídy, můžete to dělat pomocí nějaký jako kaskád, že tam budete ten prvek nějakým způsobem selektovat. Umíte tam přidat style atribut, umíte tam dát třeba i atribut font někdy třeba, nebo element font, prostě všechno tady to umíte, nějak tady zpracovat. Teď je o to, jak tady ty věci dělat v Reactu, aby to bylo aspoň trošku jako rozumný. Tak dobrá zpráva je, že taková ta cesta, kterou teda jako třeba hrazím já, která je nejpoužívanější, totiž používat pro stylování třídy, tak v Reactu je možná. Tak, tady. Akorát to bylo. Tak, v Reactu se tomu říká class a říká se tomu class ty z těch důvodů. To znamená, pokud máte někde svoje CSS, který tam má to tečka line a má tam už to je červenou barvou, nebo markita, nebo jaká vaše oblíbená barva, tak tady ta věc se tak zobrazí. Bude to tak přesně fungovat. Je tam sice ta závislost na to CSS, že musíte vidět, že ta třída se jmenuje stejně, jako se jmenuje ta třída v tom CSS. Ale všechno bude fungovat. Ale zatím jsme se nedostali nějak moc daleko, že jo? To, co je zajímavější, je, že ty komponenty v Reactu toho vidí hrozně moc. To je ta jejich výhoda. Oni vědí, jaký data dostali, nebo tu část dat, z toho globálního stavu. A hlavně vědí svůj stav, vědí, v jakém stavu se nachází. A to je ten problém, který řešíte. Když máte označený nějaký verše jako oblíbený a chcete, aby ty oblíbený verše byly zobrazeny nějak jinak, no tak to musíte nějak řešit. Musíte ty šabloně, jestliže je oblíbený, tak tam přidej nějakou třídu a tak dále. To znamená, my samozřejmě takovouhle naivní představu můžeme udělat i v tom Reactu. Jakož říkám, ten React, teda komponenta ví, že je známá, že je oblíbená, nebo známá, to je jedno. A, což dostala z toho globálního stavu, to se dělá přes to props, to tady asi nezaznívá. Tak já můžu upravit ten řetězec těch tří tak, aby tomu odpovídal. Ve chvíli, kdy se v té komponentě změní ten globální stav, respektive ten výřez toho globálního stavu, takže už nebude oblíbená, tak ona se přerenduje, tu chvíli tam ta tří není a nebude tam vidět. Posud jakoby nic složitýho. To znamená, v tuhle chvíli to pracuje jenom, jakoby, že tam přidávám třídy, ty správné třídy. Samozřejmě, já vím nejenom ten kousek toho kódu nebo kousek toho stavu, ale vím i konkrétní stav té komponenty, který je té komponentě vlastní.
To znamená třeba, jestli jsem ji vybral nějakým způsobem. Zatím skládám stringy, tak to není zajímavý. Jenom to, že tady to je byla taková ta nejtriviálnější věc, jakým způsobem byste mohli pracovat se stylama. Naštěstí pár chytrých hlav ve Facebooku vytvořilo takovouhle jednodušší variantu, ale toho samého, technicky toho samého, pomocí nějakého addonu, který se jmenuje Klase, který přešel vlastně funkce, který přidáte objekt, jako ty klíče předáte ty názvy těch tříd CSS, který chcete mít, a jako druhý parametr bude nějaká hodnota, jaká bude true nebo false. To znamená zase podle toho, co dostáváte nebo nedostáváte, získáte nakonec kombinaci těch tříd, které potřebujete. Tohle je poměrně elegantní. Včerejška už to nefunguje, to no, ale to, ten klas je deprekovaný. No, dá se tam, je tam jako externě se dá, je tam... Klas nejvíc se to jmenuje a je to nová knihovna na to. Jo, no, dobře. A ten princip je stejný. Ten princip je stejný a navíc za chvilku už bude tohle zastaralý, takže tomu se dostanu. Tak tohle to si myslím, že je dneska takový standard, tak se to dá dělat. Je to rozumně spravovatelný tak dobře jako vaše CSS. Tak. No, a pak přišel tady ten člověk, trošku nějak oblečený, to je z jiné konference, a ten začal říkat, jak oni tady to dělali v tom Facebooku. A v tom Facebooku oni mají větší stránky, než máme třeba my, než mám třeba já své osobní nebo tak. A narazili na spoustu problémů. A on je pojmenoval. Nazvali je problémy aktuálních CSS. A když se to podíváte, tak malé množství neškodí. Typicky první věc, globální namespace. Když definujete v CSS třídu, tak jak existuje všude. Kdokoliv ji bude mít, tak bude podle ní nastylovaný. Kdokoliv prostě. Cokoliv na stránce, až se tam přidali vy nebo někdo jiný, všichni to budou mít. Když tam dva lidi budou definovat stejnou třídu, no tak jakoby ani se nestane to, že by zvítězila jedna nebo druhá, oni se prostě spojí v tom CSS a ten element a ten prvek bude jedin s obou dvou. To je docela jako nepříjemný. Další problém, vemte si, že v JavaScriptu kolik máte globálních namespace, globálních proměnných, a jak jste za ně rádi, a ty se řekněte, že třeba v Bootstrapu jich máte stovky, možná nějaký malý tisíce se svýma stylama. Kolik jich tam je. Další problém je samozřejmě jsou závislosti. Vy chcete jakoby nějakým způsobem říct, že pokud mám tady tu komponentu, tak ona potřebuje ten styl line, někdo ho potřebuje vydefinovat, někdo ho musí získat. A to je těžký jakoby nějakým způsobem definovat, na čem to závisí, na čem to nezávisí. Standardní CSS to neuděláte. Prostě když si stáhnete třeba obligátní bootstrap, tak máte všechny věci. Dejme tomu, že vám to nevadí, protože to ještě není tak velký, ale jakmile ty komponenty začne být víc, začne být složitější, tak i tady ta závislosti by vám mohly ušetřit pár těch kilobajtů. No a s tím souvisí ta další věc, eliminace těch věcí, které už nepotřebujete, které už nikdy nepoužíváte. Jak vy zjistíte, jestli můžete v CSS odstranit tady ty dva řádky, nebo tady ty dvě pravidla, jestli je někdo používá, nepoužívá, budete jako pohledávat váš jako celý projekt, jestli tam je. Maže, že na uživateli a nahlásí. Jo. Uživatelé na většinou můžu taky nahlásit, že bugy tím, že nenakoupí, což může být taky občas problém. Ale jako, ano, je to drahá varianta, ale fungující, dobře. Než nepredáváš, tak je to tak, možná to pak škrtnu určitě. Takže to potest na zkoušku jako pustí 1 milion uživatelů. Jo, jenom. Jo. No, když už těch věcí máte hrozně moc, tak byste je chtěli nějak unifikovat. Já jsem si otevřel si třeba zdrojový kód jako Gmailu, jak tam mají ty hezký názvy tří, prostě čtyřpísmený náhodný znaky. Tohle je třeba těžké udělat. Potřebujete mapovat mezi tím JavaScriptem, který to používá, mezi tím CSS, který to jako, pak je tam použitý, musíte si říct, že to je ve stejném stavu, ve stejné verze a tak dále. Už to není triviální věc vůbec. No a pak přichází jedna věc, a to jsou sdílení konstant. A teď nemyslím sdílení konstant z CSS, což se dá jako způsobem třeba řešit pomocí preprocesoru a tak dále, ale občas zřídka ve Facebooku potřebují a možná, že nejen tam, sdílet konstanty mezi JavaScriptem a CSSkem. Nějakým způsobem. A
to se dostáváte do dost zvláštního stavu, že buď budete mít nějaké jako úložiště a budete projíždět CSS a nahrazovat tam ty hodnoty a v JavaScriptu taky, nebo nějak jinak, nebo to nějak budete čistit JavaScriptem a to je všechno jako hrozně divný. No a pak přicházejí dvě zvláštní věci, a my ta šestka. Můžeš dát nějaký příklad? Třeba šířka závisí na šířka elementu závisí. Třeba víš, že tam jako, že ta má pět slob, jsou třeba oblast, ale teď jako, se potřeba dělat pět prvků, třeba teď nevím, něco takového. No, potřebuješ prostě třeba počet prvků, kolik máš vygenerovat třeba, že to se zjednoduším, a ty pak dělíš 100% elementů počtem prvků, jako šířku toho jednoho. Když to zjednoduším třeba. Může to být nějaké další věci, ale je to takhle, to není asi úplně běžná věc, je to, ale občas se to stane, občas se to potřeba. Ta šestka spočívá v největší výhodě CSS, totiž v kaskádě. To je největší slovo totiž, když máte velkou aplikaci, protože potřebujete něco přepsat, a teď potřebujete, aby ti to přepíše, aby to bylo jako zatím, protože když to má stejnou specificitu, tak už záleží jenom na pořadí, ale když ty věci třeba budete načítat nějak dynamicky pomocí těch závislostí, no tak musíte jako vidět, aby se to přepsalo, anebo uděláte, a to je ta nejhorší věc, zvýšíte specificitu jednou z těch bolů. Uděláte... Importy nejdou používat víc, ne? Jo, a importy jdou jenom jedno, přesně tak. Tak, a jakmile dáte jednou, zvýšíte specificitu jakýmkoliv způsobem, tak už prostě najednou máte takovýhle selektory a no, hrozný to bude. A myslím, že, jak, jako, že vám bude Vergilius malej, jako pak. Jo. Jakože jaká Z-index jako, jako important, no. No. Jako, a to pozor, že jo, specificita je jako třídimenzionální číslo, takže to. No. Ale tady je to deterministický projekt. No, jako je, ale u těch čísel většinou než třeba 20, tak už začínáme docela složit. A poslední věc, ta si trošku souvisí taky, je ta izolace. Vy, když jakoby nebudete důslední a nebudete mít vše pomocí tříd, které budou unikátní, což je super stav, ale budete mít jako nějaký dědění tam a nejhorší nějaký div, který něčem leží, tak to ovlivní všechny divy, které jsou jako potomkem toho daného, když to budete mít napsaný ne úplně ideálně. A ať se tam ten div dostane nějakým způsobem, tak získá nějaký styly. To je jakoby triviální příklad, ale dokážete si představit, že to je jak to kaskáda, jak to vlastně, ne, jako nevím, kam až to půjde ty věci, tak ty můžete vzít. Nemám to prostě izolovaný části od sebe. Tak to jsou problémy, které řešili ve Facebooku a v menších mírách na ně narážím i já a pravděpodobně i vy. A to řešení, a je to tady, je psát třeba CSS v JavaScriptu. A to by mohlo být v pozovkách. Mohlo. Jako takhle, vizuálně to nevypadá úplně špatně. No a dále teď jsem trošku se bál, jestli to nebude takový dle. Teda čekám, až jdu ven, ale to. Zatím se ještě nelekejte. Zatím to bude docela hezky. Tak, ten vtip je, že vy už vlastně dneska můžete, že už jako existuje podpora pro CSS v JavaScriptu. Prostě akorát místo pomlček píšete Camel Case a co ještě? No, oddělujete ty věci čárkama, ne středníkama. A něco musíte dát do uvozovek. A zase musíte pohledat jednotky. Jo, a třeba zase tady těch marginů, to třeba jednotka většinou, když to budou pixely. Takže jako by tady tu vlastnost máme, ano. Tak koma zatím color, co to baví, to je v pořádku? Jo, to je JavaScript v pořádku. Jo, Microsoft Script neznám, normálně to je JavaScript, to funguje, to je docela zkouste hodně věcí. Je to dobrý, pak se můžu přiznat řád, to je super. Takže my jsme tady definovali, jestli vidíte dva styly, nějaký jsi line a nějaký jsi famous, nějaký definice a tak dále. A teď je otázka, jak byste tady to mohli předat tomu reaktu. Když to z toho mohli jednak přijít a tak dále, ale to, co vy dokážete, je, když to tam přidáte, a ty to je ono, tady, style. Tak, kdo z vás někdy slyšel nebo četl poušku, že se style atribut nepoužívá? Tak, dneska tady to,
tady to, zapomeňte, co jste kdy viděli, tohle není HTML, HTML to nepoužívejte, ale tady jo, tady můžete, to je JSX, tam se to může, tam to totiž dává perfektní smysl, já vám ukážu, co se totiž můžete fakt s tím dělat, protože to je JavaScript a protože ta věc zná svůj stav a může přijímat ty čas nějakého, na informace od jiných komponent, tak můžete ty styly takhle skládat. Přesně tak, jak je víte, že budou používat. Přesně víte, jak tam budou. Přesně víte, v jakým pořadí. To znamená, pokud chcete, aby ty styly, které ten aplikaci nebo ty komponenty někdo předá, byly aplikovány na konec, no tak je dáte na konec. Když chcete... Můžeš říct, co dělá ta funkce M? Jo, pardon. Funkce M je merge. Ukázka asi tam, tak já za chvilku ukážu implementaci toho M, já jsem ji tady nechtěl psát, ale ta implementace M je jenom jako, dobře, ano, to je, omlouvám se, je to jenom, že se ty věci dohromady, dejme to v tom pořadí, jak tam byly. Teď už to všichni chápou, že se tady musí přijet taková. Jo. Byl by tam býval, byl vysvětlující komentář teda. Tak. A když já se teď prohodil ty style a ice famous nebo ty věci, tak vlastně najednou mám kontrolu nad tím, co má přednost, co čemu jako ovlivňuji tu poslední věc, tu deterministic resolution. Všechny ty věci, co jsem tady teď jakoby vyjmenoval, tak jsou vyřešený tady tím. Nemám globální namespace, prostě ty styly mám definovaný někde, protože to je JavaScript, tak si to neudělám globálně, dělám to, jak potřebuju. V závislosti, no když to bude součástí toho reaktoru, tak si to budu dělat jakkoliv, budu si to dělat přes nový ECMAScript moduly, budu si to dělat prostě přes Common.js, jak chci, je to normální část JavaScript, je to JavaScript. A pokud nebudu přestanu používat komponentu, která sobě má styly, no tak se tam ty styly nedostanou, nikdo je neuvidí. Minifikace, pořád je to JavaScript, minifikuju JavaScript, nic jiného. A konstanty, no zase. To je pořád v tom samém, já tady mám JavaScript a ty styly v jednom, tam ty konstanty se nezdílejí, tam jsou jenom jedny. To rozdělení, kdo se kdy se co aplikuje, se zase zjistím jenom tím, co bude kdy. A izolace, no, pokud to přidávám přes style atribut, tak izolace jako by automatická. Protože se to nikdy nemůže propsat něčemu jako tomu dítěti. Pro mě samozřejmě pár hodnot, které se propisujou, ale u těch těch. Teď si všimněte, jak ve Facebooku všechno postupně cpou do JavaScriptu. Protože JavaScript je nejsilnější jazyk, který tam je. Zatímco v Angularu všechno píšou do HTML, protože nevím. V Angularu píšou JavaScript do HTML a do něj další JavaScript. Takže můžeme očekávat, že oni udělají CSS psaný na HTML. Takže to bude Angular to bude koše. Jo. No, uvidíte, jestli se bude při stránku, se to, co se bude stahovat. Jo, dotazy ohledně té minifikace. Jo. Ta věc je tam, že... Nebavíme se o tom, jak je velká ta stránka, ale co se stahuje všechno. A pokud ti chceš, aby ta stránka měla červenou prostě barvu, nebo ten text, tak to někde být napsaný musí, samozřejmě. To tam máš ty jakoby stringy. Ale jde o to, že tam nemusíš řešit nějakou tu minifikaci mezi tím, že budeš ty selektory a tak dále. Nemáš tam ten úvod s těma selektorama. A ten zbytek toho JavaScriptu ti ze všech proměnných udělá haga a tak dále. To mi je jasné, ale na předcházející přednášce zaznělo to, že ty můžeš vyrenderovat první stav té stránky. To můžu, ano. Dobře. Oni mají nástroj pro to. Oni mají nástroj, který z těch inline stylů vyextrahuje externí styly. To jsme To jsem chtěl říct, ale to není jejich nástroj. Dobře. Jedna možnost, si to uděláš takhle, ten úvodet nemusí být tak velký, je to pořád docela málo textu. Když ono se vyrenderuje to HTML a ty styly, oni nejsou inlineovaný, oni jsou v tom JavaScriptu, které se aplikují až styly prostě po našem stavu. Tím pádem je tam to první. To ne. Oni standardně se vyhnou. Možnost je, že webpack umí nějaký způsobem ty styly vyndat, dá tam nějaký si klíče a pak to spojí, takže se to stáhne jenom jednou, to je ta otázka. Už staneš stránku poprvé, a když si vystáhnu styly, tak
na to, jak to je někdy za ty čtyři tam nějaký JavaScript. Jo, tady to je perfektní šábla, tam na to až bude přestávka, bude skvělý koutek. A teď bych vás jenom to, tady si můžu to otázku dát. No, já bych chtěl nějaký komplexnější příklad na tohle. Třeba, když bych chtěl dělat kreativní řádek v tabulce jinou barvou. Ty praktické věci se ještě dostanu rychle. Ještě dotaz tady k tomu, jenom. Dotaz. Takový rychlý dotaz ještě na to, co třeba při tomhle zápisu stylů, co zápis stylů, který nejdou vázat přímo na element. Tomu se jako to tam mám hned, tak je to. Ještě jenom. Co se stane s media queries? Prosím? Media queries. Taky tam bude. Uším otázky. Takže první otázka, která byla tamhle, co je to funkce M? Funkce M. Teď jsem si to připravil, já jsem si díkal. Pak teda ten člověk, který se měl ptát na to, jak se skrývají elementy display nám, tak to se dělá takhle. To je žalasky prostě, když to tam nemá být viditelný, tak tam nedám vůbec ten element, vůbec tam nebude. Vůbec se nevyrenduje. Pak tady je otázka někde, jak dělat hover. No, hover znamená, že to je stav té aplikace, nepravda, ty komponenty. Vy nemusíte řešit, že to byl, jako na co se najelo, že se najelo na ten celý prvek, nebo že se najelo prostě na jenom část, nebo na to celý. Prostě vy tady někde nastavíte, že tam přijala ta myška, a tady, že někde odjela, a na základě toho tam prostě uděláte barvu modrou nebo šedivou světlo. Nic si mě nepotřebujete. Já vím, že tohle je trošku jako jiný, že prostě si najdu říkáte, proč bychom měli JavaScriptu koukat, jestli tam je hover nebo není. Ale vy chcete zjistit stav té aplikace. A pokud stav té aplikace bude stejný, tak vy chcete, aby byl i výsledek stejný. To znamená, pokud něco chcete změnit, tak musíte změnit ten stav. Tak. Další otázka, responsivní design. Co to bylo? Takže mám doplňující, co before after? Prosím? Co before after? Before after jsou elementy další. Takže budeš používat další element. Klidně tam dáš before. Before after, pardon, before after jsou elementy, které dáš nakonec nebo na začátku. Takže další boření mýtu, vlastně to, co bylo kdysi, že se odstraňovali elementy a dávalo se to ano, hrama, ano, tak... Ne, ano, ale tam to bylo z nějakého... Ale to nemůžeš doplňovat, nemusíš, jako, můžeš používat jak klasický CSS a pak chceš dělat komponenty ve firmě a to budeš dělat takhle, jak to rozběr. A pak můžeš dělat nějaký dekorátory s klasickýma. To výhoda toho Facebooku je strašně pragmatická. Oni ti nedělají celý framework, tu máš žer. Oni ti dají nejdřív jenom React, pak ti k tomu dají Flux, pak ti k tomu dají styly, pak ti k tomu dají Relay. Jo, aby si ty poskládal po částech, co potřebuješ do toho svýho stacku. Jo. No, takhle se dělá responsivní design. Ale pozor, vidí tam jedno chybu. Vidí tam, ne chybu, chyba tam není. Vidí tam jedno problém. Přesně tak, resize okna. No to je blbý, protože to akorát tady nemůžu jako nějak řešit resize okna. Ale React má mixiny. A já můžu říct, že ve chvíli, když se změní velikost okna, tak ho donutím se přerenderovat. Co dělá tady? No, tak není to přece jenom to vede jako je trochu kratší. Třeba 10x. To není pravda, ale je to samozřejmě o mnoho méně mocnější. Tady já vlastně s tím můžu dělat co chci a na základě té velikosti okna můžu dělat responsivní celý elementy. Já nemusím řešit, jakoby... Já chci většinou jenom... Ty třeba nedokážeš zajistit to, že když se dostaneš na menší stránku, že tam místo 80 znaků zobrazíš jenom 40. To neuděláš media queries. Máš preview článku, máš tam tři řádky a chceš, jakoby, já nevím, to máš to ořezávaný třeba, je to příklad. A když to zmenšíš, tak chceš najednou zobrazit jenom jako pár jenom jeden řádek třeba. Ne, můžeš si někde dát zpátky ten hover. Tak... Hover. Jo. Ale počkej, tak jsi to přestav, ty to napíšeš jednou a v každý komponentě, kdo chtí použít, napíšeš jenom mix, nám jméno toho mixnu, nic víc. No. Rozumíš? A ty, když budeš z projektu na projekt, tak si prostě vezmeš media queries jako kód a tak dále. A že bude chtít někdo updateovat, tak prostě dáš dpm update media queries mixin. A všude, kdo budeš chtít použít, budeš mít prostě jedno slovo. Nebo import jméno mixinu a konec. A říkám, tam je důležité, že to není omezený jako třeba href je jako back to pay, protože
už mám nějaký celý prvek a mám uvnitř něco, tak jak já... Tuhle tu logiku podělá, že já to zavláknu, prostě já to okolo v tom interpretu, že šo, ten browser to umí nativně, že jo? No ale... Jo, jako... No ale tak to jsou, pozor, tohle jsou nativní metody všechno. Pozor, protože CSS a HTML je pro tvorbu dokumentů, když to React je pro tvorbu aplikací. Jo, to je možná taky dobrý. To je dost velký rozdíl. Ty mýty tady boříme pro aplikace, ne pro dokumenty. Máte klasický stačí stránky. No dobře, no, ale jestliže mám v ruce browser, který prostě něco umí na týmě, takže to je stejná logika jako... Tak no pozor, no. Prostě proč to používáš? To, co se snažíš ty říct, zní velmi nebezpečně, jakože to, co je na týmě, je rychlejší, no, ne, lepší. A to v žádném případě není pravda. Když se podíváte na rychlost for each na většině věcí a srovnáte ho s tím, co umí low dash na for each, to jsou neuvěřitelné čísla. To, to jsou JavaScriptu, ale to ještě tady je C-čkové interpret CSS, který dělá hover, já ho deklarativně napíšu na 6 znaků. Je to mixing klidně může vyrenderovat style do stránky s media queries. Jo, je to nějaký tooling, který samozřejmě... Ano, kdyby to implementační detail, který využije možnost toho browseru, tak by to bylo super. No samozřejmě, může, no jasně. Hele, k tomu se váže, je to nová věc, máš k tomu strašně moc pluginů. Já bych chtěl, abych to mohl deklarovat taky deklarativně, a aby to ten framework, protože ten komponent to měl za mě. Proč deklarativně? Protože co tady chcete říct? Tady všude chcete říct, že když je to hover, tak to má jiný sám. Tady zrovna ne, to ne. To vůbec, no tak kromě toho bylo, vypadalo to podobně hrozně. A ztrácí se v tom prostě ta zmatika. Na jiný implementace, takhle bys to nedělal. Ještě jednou. Tohle je na jiný implementace, ale takhle bys to nedělal. No, to nechci dělat. No. Ale máš nástroj, který ti umožňuje jako inženýrovi zvolit tu nejvhodnější techniku. Nemáš jenom jeden přístup. On jako bych čekal, že prostě já to deklarativně někde napíšu. A on tohle udělá za mě. To jsou ty mixy, to jsem říkal. Ukaž mu použití nějakého mixu, on vidí. Tohle totiž definice. To nebude trinkon tohle, to bude někde nějaký zrůkou. Tam bude jedno. Já se zní, jestli to ty vybrali už je, nebo to tam se dopsat. Tohle tam musí dopsat. Tady těch celých. Ale tak já bych jenom, já teď mám takový, už přetahuju. Tak, mám tady spoustu se otázků. Tak, a to zjistil. Já si myslím, že tady ten zase, samozřejmě uvědomuji si, že tady ten princip je velmi kontroverzní, ale myslím si, že to je jakýsi dovedení do nějakého limitního bodu spoustu myšlenek, které existovaly předtím. Ať už je to web, ať už je to SMEX, oni si snaží řešit velmi podobnou věc, ale ta myšlenka toho, dáme styl do JavaScriptu a zapouštíme je v tom celém balíčku té komponenty, je v tomhle poměrně revoluční. Protože vy najednou máte tu takovou tu pěknou černou skřínku, kterou prostě vezmete a někam ji dáte a ona tam bude fungovat tak, jak má. Pokud jí dáte nějaké vstupy, tak ona tam bude fungovat tak, jako s těma vstupama stejně tady, tak tady. To je jako věc, která je krásná, běžným jako světě webového designu poměrně složitá. Tady máte, prostě tady máte něco, vstupy jasně determinovaný, a tady máte výstupy, když to spojíte ještě s nějakou architekturou relay, třeba, kde ta komponenta sama o sobě říká, co za ty vstupy chce, tak máte ten krásnou cihličku, úplně zabalenou v igelitu a omázanou mašlí, prostě to tam dáte a máte ji. Nemusíte nic řešit, to je to úplně podle mě absolutně jakoby filozoficky čistá věc. A ano, implementačně to může mít jistý problémy. Tak. A to já uznávám. Tak. To jsem já. Zesko, to jste ty. A já vám unáším teď. A vy mu můžete zachránit, nebo se k němu můžete přidat. Děkuju.